Děti noci. Po staletí zavrhovaná a strachem obestřená zvířata, která jsou prostě jenom divoká, nespoutaná, či mají zvláštní pro lidi odpor či štítění vyvolávající způsob života, zejména rozmnožování. První z dětí noci jsou vlci. Ti jsou známí svojí divokostí a nespoutaností, která ve středověku prostě dráždila a z nich vyšlechtěný pes byl pokorný a věrný, zatímco vlk se svými rychlými reflexy se stal brzy synonymem zla. Vzpomeňme na bajky a biblická podobenství o tom, jak máme stádo krásných bílých oveček a venku má na ně zálusk zlý vlk. Ovečky jsou symbolem hodných členů křesťanské církve. Všichni jsme ovečky boží. Beránek je dokonce podobenství Ježíše. Vlk je potom ďábel, který může ublížit bílé lidské duši. Z toho je jasně vidět, že byly preferované bílé ovečky. Pojem černá ovce přetrval dodnes jako něco špatného, jako vadné zboží po morální či charakterové stránce, které negativně vyčuhuje z jinak dobrého a bezúhonného stáda. V pohádce o červené karkulce vlk symbolizuje divého, nadrženého, ošklivého chlapa drsných způsobů, který číhá na dospívající dívku, aby se jí zmocnil a ublížil jí. Vše napraví až myslivec, muž kultivovaného chování, který jde na dívku citlivě a pomalu a před pohlavním stykem je nejprve pozve na večeři a přinese růže a ochrání ji před nadrženými vlky. Zvrácená sexualita se s tímto zvířetem pojila i ve starém Římě, kde podle legendy zachránila pozdější zakladatele Říma vlčice, která je kojila a ochraňovala. Jenže vlčice se řekne lupa a tak byly také označovány nevěstky, prostitutky a děvky. Takže pokud se trochu vzpamatujeme a odkloníme se od romantické balady, tak pohozená dvojčátka nejspíše odkojila tehdejší sexuální pracovnice. Vlk symbolizuje něco neskroceného a divokého, na rozdíl od kultivovaného a věrného psa, který měl pro středověké lidi ty nejlepší vlastnosti. V tarotech vlk symbolizuje minulost a pes budoucnost. Musíme se oprostit od toho, co nám v minulosti ublížilo a vykročit vstříc zářné budoucnosti. Vlčí způsob života je spjat s nocí. Vlčí vytí na měsíc nahánělo lidem strach a samozřejmě před nimi museli střežit svá stáda. Takže negativnímu vnímání těchto krásných tvorů dobře rozuměli a tak bohužel vlci trpěli pronásledováním a zabíjením, až byly z většiny krajin a lesů vytlačeni a zbylo jich jen velmi málo. Proto už téměř nikde neuslyšíte ono tajemné mystické vlčí vytí, při kterém, jakožto pozůstatek dávných dob, dodnes tuhne krev v žilách, ačkoliv, pokud není extrémní nedostatek jídla či nevejdete přímo do vlčího doupěte, tak je téměř vyloučené, aby vás vlčí smečka napadla. Toto je právě tématem hororu Mezi vlky, kde parta mužů v divokých horách je pronásledována a postupně vyvražďována vlčí smečkou. Teď spoiler, až ten poslední zjistí, že to bylo proto, že místo toho, aby se vzdalovali dál od vlků do bezpečí, tak se stále přibližovali do vlčí jeskyně. Vlk jako zvíře noci spolupracoval s romantickými upíry, Drákulou počínaje. Byly to jeho druhové, jako jsou pro nás pejsci, on byl jejich vládce, jakožto král noci. Dokonce se ve vlka mohl sám proměnit a ve vlčí podobě mít sex s dívkou, kterou sváděl. Nejznámějším vlčím strašidlem je však vlkodlak, napůl vlk a napůl člověk. Původně to bylo pro člověka prokletí, kousnul ho jiný vlkodlak a on, pokud to přežil, se sám stal vlkodlakem. A každý úplněk se měnil do vlčí podoby. Podle některých pověstí byla vlčí podoba kompletní, někde měl pouze lidské oči a jindy to byla zrůda, takový vlkočlověk. Každopádně ve všech podobách cítil nekontrolovatelnou touhu po lidské mase, takže během úplňkové noci vraždil. Verze se různí v tom, že o tom někdy ubožák ani nevěděl a probudil se normálně v posteli a sám se děsil, které strašné zvíře v noci trhalo jeho spoluobčany.
Jindy o tom věděl, ale nemohl si pomoct a trpěl tím, tak se to snažil všemožně tajit a obával se každé úplňkové noci. Středověcí lidé hledali strašidlo za každým rohem, takže lidé s nadměrným ochlupením byli často označováni za vlkodlaky, zvlášť pokud byli mdlého rozumu, a tehdejší dětská odchovaná vlky se samozřejmě nenaučila mluvit, tak byla jasnými vlkodlaky. Vše se mění ve svůj opak a tak dnes jsou vlkodlaci vnímáni spíše jako něco sexy divokého. Každá dívka by si přála takového kluka, pokud by tedy nechtěla upíra. Představíme si krásného, opáleného, svalatého mladíka s nadměrnou silou. Většinou černovlasého, tak tomu bylo dřív, ale nyní, jak se dál a dál vzdalujeme od původních legend, tak už rozhodně nemusí být černovlasý ani úplně opálený, ale důležité je, že většinou bývá svalnatý. No a opálený vlastně taky, protože vlastně venku posiluje a hodně cvičí. Ve vlka se nemění pokousnutí jiným vlkodlakem, ale už se tak narodil. Vlkodlaci žijí ve společenství jako vlčí smečka. Mají vlastnosti jako vlk, pomáhají si navzájem, jsou tu i krásné vlkodlačice. Samozřejmě nadměrné ochlupení rozhodně není hlavním znakem vlkodlaka v lidské podobě, jako tomu bylo dřív. Na vlka se mění pouze, když sami chtějí, například když se potřebují proti někomu bránit při boji, nebo když se chtějí svobodně proběhnout po lese nebo na někoho zaútočit a lovit. V jednom seriálu se však měnili i proti své vůli o každém úplníku a proto se snažili toho prokletí zbavit a měnit se libovolně. To byla vlastně jedna zápletka tam. Každý fantasy film či seriál má svá vlastní pravidla, takže se dají najít různí vlkodlaci, ale společné mají to, že už to nejsou žádní ubožáci posedlí kletbou, ale hrdí příslušníci vlkodlačího národa. Někdy nebezpeční zabijáci, ale často také spravedliví ochránci. A někteří jsou velmi sexy. Mění se v obrovského vlka. Tím se poznají od normálních vlků a ten, kdo je ze všech nejsilnější, tak je alfa samec. Často je hlavní zápletkou mnoha seriálů souboje mezi vlky, vlkodlaky tedy, aby vlastně našli toho alfa samce. To je hlavní zápletka a druhá zápletka je nenávist k upírům či souboje s upíry. Ale nejdůležitější a hlavní zápletkou všech seriálů a filmů o vlkodlacích je romantická láska, která překoná všechny překážky a vlastně většinou bývá tedy mimo mezidruhová. Takže třeba láska krásné vlkodlačice k upírovi nebo vlkodlaka k lidské dívce.